Skuteční lidé, skutečné záhady, skutečné životní příběhy. První říjnové úterý večer šla Christy Wilsonová do místního kasína. Byl večer a ona si šla zahrát. Hrála karetní hru Blackjack. Christy Wilsonová strávila v kasínu 5 nebo 6 hodin. Kasino je výdělečný podnik a většinou bývá přeplněn lidmi, zejména večer. Kasino, úterý večer? To mě znepokojovalo, zejména fakt, že tam půjde sama. Kdykoliv se na takovém místě sejde víc lidí, je možné očekávat, že dojde k trestnému činu. Nevěděl jsem, že šla ten večer do kasína, dokud jsem od svých rodičů nepřijel domů. Danny Burlando s Christy Wilsonovou chodil přibližně rok. Druhý den ráno jsem začal mít obavy, protože ráno, když jsem se probudil, ještě nebyla doma. Šel jsem ji hledat, ale když jsem spatřil její auto na parkovišti, dostal jsem hrozný strach jít k němu blíž, ale musel jsem se jít podívat. Vypadalo to, že do něj nasedla? Ne. Byl čtvrtek večer, 6. října, 10 minut po 10. Zazvonil telefon, byl to Danny a ptal se Peta, jestli jsme neviděli Christy, protože s ní už pár dní nemluvil. A Pet řekl ne. Dobře, takže půjdu nahlásit zmizení osoby. Musel jsem vám zavolat dřív, než to udělám. Hned jak Pet zavěsil, řekl jsem, víš co, zlato, stalo se něco hrozného. Stalo se něco opravdu strašného. Daniel Burlando nahlásil zmizení Christy Wilsonové 2 dny po jejím odchodu. Toto kasino je vybaveno 700 kamerami, které jsou rozmístěny uvnitř i venku. Christy Wilsonová byla ten večer kamerami zachycena. Poslední záběr ukazuje, jak odchází z kasína Thunder Valley v 1:13 v doprovodu této osoby. A od té doby už vlastně nikdy nebyla spatřena. Christy Wilsonová se domů nikdy nevrátila. Modlila jsem se, abych našla svou dceru živou. Bez ní už to nikdy nebude jako dřív. V případech jako je tento je čas rozhodující. Jsem George Mellin a jsem zástupcem šerifa místního oddělení. Vyšetřujeme případ zmizení Christy Wilsonové. Nejvyšší sázka? Dnes je to od zmizení Christy Wilsonové přesně týden. Netuším, kde moje dcera je, ale chci, aby se našla. Chci vědět, co se stalo. Případ řešíme jako zmizení osoby a doufám, že vše dobře dopadne. Ach, můj Bože, nemohu tomu uvěřit. Od chvíle, kdy byla 27letá Christy Wilsonová pohřešována? Dnešní den je pro mě špatný, už nemohu dál. Její matka Deb Boydová? Prosím, pomozte mi. A nevlastní otec Pet? Musíme se najít co nejdřív. Se stali středem pozornosti. Chci svou dceru zpátky a chci ji hned. Hledali jsme ji všude. Poručík George Mailim je velitelem pátracího týmu z okresu Pleasure County. Nebude to snadné, ale uděláme všechno, aby jsme ji našli. Je neuvěřitelné, že se v takovém zapadákově na venkově může někdo takhle ztratit. Zástupci šerifského oddělení Pleasure County ze severního Sacramento začali s prohledáváním 500 kilometrů čtverečních rozsáhlé oblasti kolem kasína Thunder Valley, ve kterém byla Christy spatřena naposledy. Zatím jsme nic nenašli. A měli k tomu spoustu pomocníků. Jak se daří? Dobře, díky.
Pat Boyd pracuje také jako policista v blízkém městě San Jose a na pomoc mu přispěchali policisté z celé Kalifornie. Ani nevíte, jak jsme rádi, že jste přišli. Pokud každému z vás nepoděkujeme osobně, věřte, že bychom to udělali rádi. Pat je pod obrovským tlakem. Co když ji nenajdete? Co když ne? Případ mají na starost jiní policisté a Pat je nucen stát bokem, proto často pátrá pouze sám na vlastní pěst. Je to ta nejhorší věc, kterou své ženě můžu říct, já ji nemůžu najít. Ahoj, tati, jak se máš? Dobře, díky. Pat vychovával Christy od jejich 3 let. Je to pro něj těžké. Tiffany Devriová je Christininou nejlepší kamarádkou. Myslím, že má pocit viny, protože je to jeho práce a teď nedokáže najít svou vlastní dceru. Chybí vám, že ano? Ano. Christinina, 29-letá sestra Stacy, nestrácí naději a společně se svým nevlastním otcem se pouští do pátrání, avšak současně má i strach, že nenajde Christy, ale pouze její tělo. Chcete znát podrobnosti a zároveň nechcete. Hlavou mi běží, ach můj bože, čím vším si asi musela projít. Ačkoliv je Christy už týden pohřešovaná, Deb si ani nepřipouští, že by její dcera mohla být mrtvá. Je to silná holka, je nezlomná. A jestli ji někdo někam odvezl, ona ví, že ji všichni i s jejím bratrem usilovně hledáme. Je pořád veselá, ano, pořád. Ona milovala roztleskávání, miluje sporty, moc ráda lyžuje. Je to hrdá Američanka. Určitě ano. Christy vyrůstala v San Jose jako jedno ze 4 dětí smíšené rodiny. Tady jsou všichni, vidíte? Deb i Pat měli každý 2 děti z prvního manželství. Řekla bych, že jsme extrémně střelená rodina, ale rozhodně se všichni milujeme. Nejstarší Debbie sledovali, jak Christy rozkvétá. Je to bláznivá holka, miluje zábavu, pořád je v pohybu a zpívá si. Je to prostě cvok. Byla chytrá, chodila na vysokou školu. Po škole si našla báječnou práci a vydělávala velmi dobré peníze, koupila si bavoráka a žila si jako dáma. Avšak zdálo se, že Christy měsíc před svým zmizením jakoby svou jiskru ztratila. Byla hodně náladová, skončila vysokou školu a snažila se vyřešit, co by měla dělat dál. V tomhle věku si říkáme, že bychom se měli vdát a založit rodinu, mít děti. Měla z toho Christy obavy? Chtěla se vdát a mít děti? Ano. Pro Christy tahle doba nebyla jednoduchá. Tiffany se vdala a opustila stát. Její přítel se odstěhoval na východ a když firma, kde pracovala, zkrachovala, Christy střídala jednu práci za druhou. Její matka tvrdí, že Christy byla nezaměstnaná a vyčerpaná. Říkala jsem, podívej se na vše, co máš, co všechno si dokázala. Jsi krásná, máš úžasnou povahu, tak pověz, co je špatně. Ale něco špatně bylo. Tohle přišlo poštou. Chtěla se svou depresí něco udělat. Jsou to její nahrávky, CDčka, instruktážní, videokazety, jak bojovat s úzkostí a depresemi. To byla celá ona. Nikdy by jen tak neseděla a nelitovala se. Deb prohledala Christinin pokoj a snažila se najít nějakou stopu. Našla tyto ručně psané poznámky. Blackjack, větší šance na výhru. Tehdy si Deb uvědomila, že její dcera by mohla mít problém s gamblerstvím. Christy hledala v hazardních hrách vzrušení a současně jimi chtěla řešit i své finanční problémy. Ona milovala hazardní hry a byla v nich dobrá. V 21 letech uměla hrát blackjack. Před měsícem měla $100 a odešla s $5,000 v kapse. Jak často chodila do kasína? Častěji, než jsem si myslela. Začalo to jako zábava, ale pak vyhrála hodně peněz a stala se na hraní prostě závislá. Christy se domnívala, že se na ní obrátilo štěstí, když se minulý rok jedné noci seznámila se svým přítelem Dennym Burlandem. Byl pěkný a okouzlující. Avšak tak, jak se Debbie obávala, seznámení s Dennym znamenalo pro její dceru pouze další neúspěch. Zacházel s ní jako s nějakou špínou, pak přišel a povídal, moc se omlouvám, ty jsi úžasná,
Jsi taková maková, no. A ona se v té době chtěla vdávat, víte? A prostý blázínek. Avšak jejich vztah byl plný urážek. Urážel jste Christy? Víte, náš vztah byl plný urážek a myslím, že není fér svádět všechno pouze na jednoho. V roce 2005 byli Danny a Christy zatčeni za fyzické napadení jeden druhého, ačkoliv obvinění nebylo nikdy zdokumentováno. Viděli jsme, že má modřiny. Můj manžel se rozčílil a zavolal Dennymu, řekl mu, ještě jednou vztáhneš ruku na moji dceru a zavolám policii a udám tě. Udělám to. Ještě jednou to zkus a uvidíš. Pak přišel večer, kdy Danny zavolal Boydovým, aby jim oznámil, že Christy zmizela. Nemohu zapomenout, jak ubohý vztah s Dannym měla. Byl to pan Slizký. Já opravdu nevím, jestli s tím vším nemá něco společného. Tohle místo Christy milovala. Měli jsme rádi vodu a milovali jsme přírodu. Danny Burlando připouští, že měli se svou přítelkyní Christyville znovu problémy, ale on si raději vzpomíná jen na to dobré. Mezi námi bylo silné pouto, byli jsme jako nejlepší přátelé. Všude jsme chodili spolu, já na ní každý den myslím. Dokázal byste o ní mluvit jako o lásce? Ano, já jsem jí miloval a ona mne, záleželo nám na sobě. Danny tvrdí, že Christy viděl naposledy večer v úterý 4. října 2005. To jsem šel na večeři ke svým rodičům a ona do kasína. Danny tvrdí, že se do jejich společného bytu v Sacramentu vrátil v 9 hodin večer, ale ona tehdy ještě nebyla doma. Kdy jste s ním mluvil naposledy? V úterý 4. října o 10:30 večer. Mluvili jsme spolu 55 vteřin. Říkal jsem jí, aby už konečně šla domů a ona, dobře, mám před sebou $600. Měla bych už jít. Tady to skončím a přijedu brzy. V 11 hodin večer šel Danny spát. Když se druhý den ráno probudil, Christy stále nebyla doma. Volal jsem hned do nemocnic a do věznic, abych zjistil, jestli se jí něco nestalo. Celou středu Danny telefonoval Christy na mobilní telefon. Ahoj, dovolili jste se na můj mobilní telefon. Ale ona ho nikdy nezvedla. Konečně ve čtvrtek přijel Danny ke kasinu a našel Christyněno auto. Její auto je na parkovišti a nemůžete se jí dovolat. Co vás přitom napadlo? Že se jí buď stalo něco hrozného, anebo že je na dovolené na Bahamách. V té chvíli, 48 hodin poté, co s ním mluvil naposledy, se Danny rozhodl kontaktovat její rodiče a následně i policii. Lidé bývají zavražděni lidmi, které znají. Je to běžné a zároveň i typické. Hlavní detektiv v Placer County Bob McDonald. Takže Danny byl první osobou, na kterou se policie zaměřila. To rozhodně byl prvním, o koho jsme měli zájem. Máte na ten večer alibi? Ano. Já jsem nepochyboval, že s tím má Danny něco společného. Christinin nevlastní otec Pat Boyd nemohl zapomenout na modřiny, které na Christy viděl. Prohledával jsem okolí jeho domu, hledal jsem v celé čtvrti. Myslel jsem, že auto zaparkované u kasina bylo nastražené. Danny byl podezřelý pro všechny. Zabil jste Christy Wilsonovou? Ne, nezabil. Najednou došlo v případu k náhlému obratu. Identifikovali jsme ji, když vycházela ven z kasína okolo 1:15 ráno, ve středu ráno s mužem, kterého jsme také identifikovali. A jak poručík George Mailim tvrdí, tento muž nebyl Danny Burlando. Muž, se kterým byla zachycena, se jmenuje Mario Garcia. Mario Garcia, 53-letý počítačový specialista v místní nemocnici a otec dvou dětí, který se s Christy seznámil ten večer. Vypadali jako dva dobří přátelé. Podle všeho se seznámili v kasínu, povídali si spolu. On jí půjčil peníze a pili spolu víno. Tohle je naše pohřešovaná. Hned vedle ní je Mario Garcia. Bezpečnostní kamery kasína vše zachytily na video a vzhledem k tomu, že Garcia patřil k pravidelným zákazníkům a byl majitelem klubové karty kasína, policie brzy znala jeho jméno, adresu i telefonní číslo.
Je týden pohřešovaná. Christine našokovaná rodina sleduje video v místním televizním studiu. Bezpečnostní kamery ji zachytily, když odcházela z kasina se starším mužem. Je to poslední fotografie Christy, kterou mají a zároveň i nejdůležitějším vodítkem k jejímu zmizení. Podívej, vzdaluje se od něj, vidíš? Jen se na to podívej. Já myslím, že jí něco provedl. Video změnilo vše. Ona není ten typ dívky, která by odešla s 53letým cizincem, to rozhodně ne. Danny už není hlavním podezřelým. Ačkoliv ho nemám rád, tak vím, že s tím nemá nic společného. Jediný, kdo v tom má prsty, je Mario. Pozornost se nyní zaměřila na Maria Garciu. Policie ho šla vyslechnout k němu domů. Spolupracoval s náma, poskytl nám informace, které nyní můžeme využít. Ale k zatknutí Garcii policie nemá dostatek důkazů. Ačkoliv jsou videonahrávky velmi užitečné, neukazují vše. Nejde vidět, jestli Christina sedla do vozu Maria nebo ne. Přesně. Kamery byly nastaveny tak, že okolí vozu pana Garcii už nezabírali. Byla tam velká tma a video záznam z nich již nelze pořídit. Naznačil mi, že vyšel s Christy ven a naposledy ji viděl, když se vracela zpátky do kasína pro mobil, který si tam zapomněla. Christinin mobil byl opravdu nalezen v kasinu. Garcia tvrdí, že ji od chvíle, kdy ho na parkovišti opustila, už nikdy neviděl, avšak policie jeho verzi nevěří. Jak to tedy bylo? Víme, že se do kasína nikdy nevrátila, poté co odešla, protože byla... by jí zachytila kamera. V momentě, kdy se policie na Garciu zaměřila, přestal s nimi spolupracovat. Když jsme mu začali klást konkrétnější otázky, řekl, že si přeje právníka. Detektivové získali povolení k domovní prohlídce Garciova domu v hodnotě $900,000, vzdáleného 24 km od kasína. Prohledali i jeho vůz i okolní pozemek. Našli jsme pár věcí, které byly pro nás forenzně zajímavé a proto jsme je předali naší soudní laboratoři. On zůstává na svobodě, nemáme žádný jiný důkaz. Vyslechnuti byli i všichni Garciovi sousedé. Jediné, co mohu o Garciovi říct, že je naprosto skvělej chlap. Zpočátku jsou zprávy pouze pozitivní, avšak pak přichází další soused. Víte, je to typ člověka, kterého by se lidé měli bát. Tito sousedé věří, že mají s Garciou vážné problémy. Tady je Mario, chceš si se mnou zahrávat? Tak do toho! Vypověděli, že jim Garcia vyhrožoval. Jednoho chtěl zastřelit, dalšího otrávit a třetího uhodit do tváře. Chci vědět, jestli je moje dcera mrtvá nebo živá. Deb byla stále naštvanější. Možná neumím počítat do pěti a navíc jsem blondýna, ale právě narazili na barakudu a ta je vyzývá k boji. Zejména, když zjistila, že Garcia již odmítá s policií komunikovat. Víš co, kámo, máš moji dceru a já mám tvou adresu a já ti doporučuji, aby si začal vypovídat. I'm a delicate flower. Right. You killed a man. The sun's shining bright on my life, and I know I'll survive. I got punched in the face twice, and now I'm in jail. Today there's a change in my life. That's life. Some of the decisions they make while they're here can be life-changing. Viva Las Vegas Jailhouse, tonight on CBS Reality. Crimes of greed and power. He wanted a lot more money than he had coming. She liked the power. She wielded the power. Dark deeds of the rich and famous. You won't do that to an animal, and he did it to my sister. That's what made him so scary. Real life film noir. In its wake, this case has left victim upon victim upon victim. From the depths of high society. Rich people sometimes get away with things. Power, privilege, and justice. Saturday and Sunday on CBS Reality. The whole town has seen it at some point in time. What is it? That's the question. When he left that Saturday morning and he said he didn't want to go, that's what I remember about him leaving that morning. Maybe my husband knew too much. It can never get that close to Mr. Kennedy's head. So what happened to him? It's very much like trying to assemble a jigsaw puzzle. We're on to the trail. Unsolved Mysteries, Saturday and Sunday on CBS Reality.
Zaměříme se na prohledávání okolí silnice, kam je možné vjet autem. Pokud narazíte na nějaké pokrývky, celty nebo cokoliv vám bude podezřele, uvědomte o tom vedoucího svého týmu. Jestli bude nalezený nějaký důkaz, oblast musí být okamžitě uzavřená. Kontaktujeme Placer County a počkáme na jejich příjezd. Policista v důchodu Lou Ricardi je jedním z Boydových přátel, který pomáhá s organizací dobrovolníků pátrajících po Christy Wilsonové. Druhý tým se shromáždí za tím červeným vozem. Můžete tam jít. Všude kolem jsou zemědělské pozemky. Jo. Může být kdekoliv. Může být od kasína vzdálená 500 metrů, stejně jako 500 kilometrů. Jestli Garcia Christy Wilsonovou někam odvezl, třeba už před výslechem, stále měl několik dnů na to, aby je přivezl někam jinam. No to určitě, a z toho mám největší strach. Nemáme vůbec tušení, na jakém konkrétním místě se všechno odehrálo. Lou, ale my tady mluvíme o metrech a kilometrech. Jo, tisíce a tisíce metrů. Momentálně se Lou a jeho dobrovolníci soustředí na odlehlou oblast blízko kasína. Pokud nebudete mít štěstí, pravděpodobně už ji nikdy nikdo nenajde. Přesně tak to je. Je to smutná pravda. Možná nebude nikdy nalezena. Nikdy. Jsem dnes pořádně naštvaná. Doslova zuřím. Debbie Boydová je naštvaná už při pouhém vyslovení jména Mario Garcia. Můžou ho nazývat, jak chtějí, já mu říkám špína. Udělal to. A my víme, že to udělal. Víme to. Udělal to prostě. Celé auto bylo pokryto práškem na otisky prstů. Hledali něco takového. Detektivové pokračují ve zkoumání Garciova vozu a hledají důkazy. Můžeme dokázat, že byla Christy v kontaktu tady s tím autem? Setřeli jsme vzorky z pneumatik a podobně. Detektiv Bob McDonald. Tady chyběl koberec. To nám přišlo docela příznačné. Pokud se nám ho podaří najít, možná, že získáme stopu, kde Christy Wilsonovou hledat. Na povrch tento otec od rodiny a počítačový expert jako únosce nepůsobí, avšak policisté nahlédli do jeho minulosti a svým objevem byli šokováni. Garcia má v trestním rejstříku záznam týkající se vážného problému se ženami. Byl obviněn ze znásilnění, únosu, z ozbrojeného napadení, zvloupání a držení cizího majetku. Obvinění se týkala další ženy, za jejíž znásilnění byl Garcia obžalován před 26 lety. Když jsem se s ním setkala poprvé, působil velmi inteligentně, byl výřečný, přátelský a velmi okouzlující. Opravdu velmi. Měl šarm. Wendy Wardová se seznámila s Garciou, když jí bylo 25 let. Nyní je jí 51 a tvrdí, že Garcia byl důvodem, proč se naučila střílet ze zbraně a absolvovala kurzy sebeobrany. Wendy začala s Garciou randit v kalifornském Oaklandu v roce 1978, krátce poté, kdy se rozvedla se svým manželem. V té době jsem moc lidí v Kalifornii neznala a byla jsem ráda, když mi někdo řekl, až budeš potřebovat přítele, tak stačí zavolat. Byl hezký? Ano, byl to velmi pěkný muž. Avšak Wendy tvrdí, že brzy poznala také jeho druhou stránku. Majetnickou, agresivní a občas i násilnou. Jakoby spadla opona, za kterou se skrývala temná stránka tohoto, na první pohled, obyčejného muže. A když Garciova temná stránka získala nadvládu, dokázal Wendy i uhodit. Protože byl čím dál tím agresivnější, Wendy Garciu nakonec opustila, ale nikdy se nepřestala ohlížet. A pak přišel 12. leden 1979, kdy Garcia vyhledal, chytil a odvezl pryč. Držel mě za krk a říkal, nic neuděláš, vezmu tvoji hlavu a rozmlátím ji. Prostě ji rozmlátím, rozumíš? Byl velmi agresivní. Tvrdí, že ji Garcia natlačil do své dodávky.
Myslím, že mi říkal, sundej si šaty nebo něco takového, a já odmítla. Škrábala jsem ho, drápala, ubližovala mu, jak jen jsem mohla, a on mě dusil. Nemohla jsem dýchat. A tak jsem si uvědomila, že mě může zabít. Že s tím prostě nebude mít vůbec žádný problém. Že to prostě udělá. Myslela jste si, že zemřete? Ano, to jsem si opravdu myslela. Vážně. Jak přitom působil? Metodicky, velmi vyrovnaně. Garcia ji v dodávce znásilnil a pak ji odvezl do svého bytu. Vytáhl ze skříně zbraň, vyndal náboj a pak tu zbraň namířil na moji hlavu a zmáčkl spoušť. Velmi s rozmyslem. Zbraň nebyla nabita. Pak mi tu zbraň strčil do pusy a znovu zmáčkl spoušť. Znovu ji zmáčkl. Co vám přitom říkal, pamatujete si to? Řekl, tentokrát nebyla nabita, ale můžu si pro tebe přijít, kdykoliv se mi zachce. Wendy tvrdí, že ji Garcia znásilnil ještě jednou a pak jí nařídil, ať se jde vykoupat. Bylo to tak ponižující. Pak si podle Wendy bezstarostně připravil sendvič, snědl ho a odvezl ji domů. Byla jsem hodně překvapená, že jsem naživu. Měla jsem veliké štěstí. Wendy okamžitě vše nahlásila policii, která Garciu i hned zatkla. Byl obviněn ze znásilnění, únosu a vyhrožování se smrtící zbraní. Avšak to, co následovalo, Wendy zřejmě nečekala. Řekli mi, chtěli bychom to vyřešit, mimo soudní řízení je příliš drahé a soudy jsou přetížené. Řekli mi, uděláme dohodu o trestu a vině. Napadlo mě, že je to lepší než nic, a tak jsem prostě souhlasila. Dohoda. Garcia souhlasil s přiznáním viny u jednoho z bodů, ozbrojeného napadení. Garciovu verzi příběhu odmítl jeho obhájce komentovat. Takové odhalení bylo pro Peta a Deb šokující. Tvrdit, že soudy mají příliš mnoho práce a musí řešit hodně vražd, takže na takový případ nemají čas, mi přijde jako velká chyba. Je to zkušený násilník a ona se stala jeho obětí, která se nechala zlákat. Jaká byla vaše reakce, když jste se dozvěděla, že Christy Wilsonová zmizela a poslední, kdo ji viděl naživu, byl Mario Garcia? Bylo mi špatně od žaludku a bylo mi líto, že zůstal tolik let na svobodě. Toho jsem opravdu litovala. Je mi moc líto její rodiny. Mariovi by se měl každý vyhnout. Prosím, vyhněte se mu. Home to a busy A&D department. Sorry, Jeb coming. And to an exceptional team of surgeons. Does the baby's head been born? Kidney's plumbed in. Artery and vein look good. St. Thomas's is amongst the oldest hospitals in the world. Here anything can happen, and in time it does. I got a beautiful baby girl. It's wonderful. The show that brought help and hope to Great Britain. It's got a lot of energy. Takes you into City Hospital, Monday to Friday on CBS Reality. You wouldn't like these guys knocking on your door. But when the law is broken... $200,000 worth of drugs. Got it. A community is in danger. The public are warned not to approach him. The danger is real, that he'll use violence. And lives are at risk. Nothing but cold-blooded murder. Now, heavily armed police have swarmed on this suburb. Who you gonna call? This is the sort of job we love doing. The Force, Monday to Friday on CBS Reality. If it looks too good to be true... I said, thank you, Jesus, for giving me a free car. It probably is. Put your hands up. And if you think you can talk your way out of it... Hey, some lady just say, take my car. I mean, maybe I just saved a whole bunch of people's lives. Remember, the cameras don't lie. This is not going to look good on my resume, fellas. It was the dumbest thing I ever did in my life. Bait Car, Monday to Friday on CBS Reality.
Jak vypadá zločinec? Všichni máme představu, jak by mohla taková zrůda vypadat. Ale ukázalo se, že tuhle zrůdu byste na první pohled nikdy nepoznali. Obvinění ze znásilnění Maria Garciu nezastavilo a již za pár měsíců začal chodit s novou dívkou. Byla to velmi populární a velmi společenská dívka. V maturitním ročníku se stala královnou školy. Její jméno? Lynette Smithová. Tom Davis je její bratr. Já a moje mladší sestra jsme byli kamarádi. Vycházeli jsme spolu velmi dobře. V roce 1979 žila Lynette blízko San Francisca, kde se seznámila s Mariem Garciou. Své matce Violet Davisové oznámila, že s Mariem bydlí, ale mají spolu problémy. Máma řekla, Lynn volala a chce, abych za ní přijela a chvíli u ní bydlela. A řekla jí proč? Chce, aby přijela za ní do San Francisca? Ne. Tom tvrdí, že jakmile se jeho matka k Lynette nastěhovala, Lynette Garciu ihned vystěhovala. Snažila se ho zbavit. Chtěla ho vyhodit na ulici. Dopisy, které si Tom přečetl teprve nedávno, odhalují, že došlo také k týrání. Tento dopis napsal Garcia poté, kdy se dozvěděl, že Lynette je těhotná. Dokázal bych se před dítětem ovládnout? Mohl bych tě znovu uhodit? V dopise přiznává, že ji uhodil. Jo. Tom věří, že se jeho sestra nakonec rozhodla těhotenství ukončit, ale s Garciou zůstala i nadále. Pak přišly Vánoce 1979. Jeli na štědrovečerní večeři do restaurace. Restaurace, která je součástí hotelu Mark Hopkins. Po večeři všichni tři, Lynette, její matka i Mario, nasedli do Lynette na vozu a zamířili domů. Byla ten večer kluská silnice? To ne, byla čistá, v ulicích bylo sucho. John Cave byl tehdejším velitelem oddělení pro vyšetřování dopravních nehod. Na štědrý den byl přivolán k naléhavému případu. Musel jet k Oaklandskému letišti, kde vůz zajel do vody. Co se stalo s tím autem ten večer? Svědek tvrdí, že vůz zastavil napravo u krajnice. A pak se rozjel a prudce zrychlil. Svědek tvrdí, že auto mířilo k vodě rychlostí 80 km za hodinu. Na konci mola byla římsa. Auto římsu prorazilo a letělo dalších 60 metrů, než spadlo do vody. Tehdy tady byla hloubka takových 9 až 12 metrů a tak hluboko se ten automobil potopil. V noci na štědrý den mě telefonoval bratr z Havaje a řekl mi, že máma a Lynn měli nehodu a že zemřeli. Řekl jsem, že zešílel, že to není pravda. Ne, to ne. Tělo jeho matky bylo vytaženo z vody ještě tu noc. Lynettino o 2 týdny později. Jediný, kdo přežil, Mario Garcia, kterému se záhadně podařilo vyplavat z auta bez vážnějšího zranění. Víte, kdo auto ten večer řídil? Nikdy nebylo prokázáno, kdo auto řídil. Garcia tvrdí, že za volantem seděla Lynette. Avšak Cave věří, že skutečným řidičem byl Garcia a nešlo o nehodu. Důkazy prostě neodpovídaly klasické dopravní nehodě. Policie si na rekonstrukci dopravní nehody najala specialistu. Jeho závěr? Osoba, která měla největší šanci na přežití, byl řidič. Pokud byl Mario Garcia řidič a měl v úmyslu Lynette a její matku zabít, určitě se nevybral zrovna ten nejlepší způsob, že ne? Ale vyšlo mu to, nebo ne? A jako řidiči se mu podařilo uniknout. Cave chtěl Garciu vyslýchat déle, avšak Garcia přestal s policisty komunikovat. Myslím, že následující den už šel za svým právníkem, za jedním z nejlepších advokátů v Oaklandu.
Jak často se stává, že si člověk účastnící se dopravní nehody pronajme slavného obhájce? To bylo vůbec poprvé, co jsem o něčem takovém slyšel. Garcia nikdy nebyl obviněn. Případ byl zaznamenán jako otevřený, nevyřešený trestný čin. Zmatený Tom Davis nevěděl, co si o tom má myslet, dokud neobdržel telefon. Mario mi telefonoval, aby mě vysvětlil svoji verzi celého příběhu. Řekl mi, že při nehodě se snažil Lynette pomoci, že vyplaval z auta ven a že cítil, jak ho někdo chytil za nohu, že to byla Lynette. Chytil ji za vlasy, za ruku, ale ona nebyla dobrá plavkyně. Že ji chtěl vytáhnout na pevninu, ale nešlo to, že mu došel dech a musel zachránit sám sebe. Co na tom bylo špatně? Lež. Byla vynikající atletka, byla vynikající plavkyně. Tom Davis letěl do Bay Area, aby přivezl osobní věci jeho matky a sestry. Tady to je má sestra. Napadlo ho, že by mohl zavolat své staré kamarádce z rodného města. Bylo neuvěřitelné, když se dozvěděl, že jeho stará kamarádka Maria Garcia zná také. Hodnej kluk. Tou kamarádkou byla Wendy Wardová, žena, která tvrdila, že ji Mario Garcia znásilnil. Během řeči se zeptala, jak se daří jeho sestře. Došlo na věc a já povídám, zemřela při autonehodě. Měl v tom prsty muž, který se jmenuje Mario Garcia. Mario Garcia? Nemohla jsem tomu uvěřit. Řekla, chodila jsem s ním. Mám proti němu obvinění ze znásilnění. Bylo to velice zvláštní, podivná náhoda. Málem jsem tehdy upustil telefon. Bylo to velmi zvláštní. V čase telefonátu Garcia souhlasil s přiznáním viny za ozbrojené přepadení v případu znásilnění Wendy Wardové. Dříve, než byl Garciovi sdělen rozsudek, Wendy si chtěla být jistá, že soudce bude o jeho autonehodě vědět. Wendy kontaktovala soud v naději, že to, co se stalo jí, už se nikomu dalšímu nestane. Ale k žádné změně nedošlo. Místo vězení dostal Garcia za napadení Wendy pouze podmínku. Soudce měl všechny informace. Věděl, že byl obviněný ze znásilnění a přepadení ženy, navíc mohl být zodpovědný za smrt dvou dalších nevinných žen. To je naprosto neuvěřitelné a děsivé. Tady ten muž nemá na ulici co dělat. Čím více se o Mariu Garciovi dozvídali, tím více si byli Depp a Pat Boydovi jisti, že se jejich dceři, která byla nyní pohřešovaná déle než 4 měsíce, stalo něco hrozného. Kam ji odvezl? Kam? Někdy se posadím ve 2, ve 3 ráno na posteli a přemýšlím, kde by asi mohla být. Prostě jen tak sedím, zavřu oči a modlím se, abych dostala nějaké znamení. Today there's a change in my life. And I'm feeling alive. I'm a delicate flower. Right. You killed a man. The sun's shining bright on my life, and I know I'll survive. I got punched in the face twice, and now I'm in jail. Today there's a change in my life. That's life. Some of the decisions they make while they're here can be life-changing. Viva Las Vegas Jailhouse, tonight on CBS Reality. Crimes of greed and power. He wanted a lot more money than he had coming. She liked the power. She wielded the power. Dark deeds of the rich and famous. You won't do that to an animal, and he did it to my sister. That's what made him so scary. Real life film noir. In its wake, this case has left victim upon victim upon victim. From the depths of high society. Rich people sometimes get away with things. Power, Privilege and Justice. Saturday and Sunday on CBS Reality. The whole town has seen it at some point in time. What is it? That's the question. When he left that Saturday morning and he said he didn't want to go, that's what I remember about him leaving that morning. Maybe my husband knew too much.
that can never got that close to Mr. Kennedy's head. So what happened to him? It's very much like trying to assemble a jigsaw puzzle. We're on to the trail. Unsolved Mysteries, Saturday and Sunday on CBS Reality. Záhadné zmizení Christy Wilsonové nás nevyhnutelně odvádí zpět do kasina a také k videu z 5. října 2005, na kterém Christy odchází s Mariem Garciou. Christy a Mario vyšli tudy. Těmito dveřmi, ano? Ano, těmito dveřmi. A Mariovo auto stálo tamhle. Přímo v téhle uličce. Rovně od dveří, rovně před námi. A její auto? To bylo zaparkováno napravo, přibližně o 80 až 100 metrů dál. Domníváte se, že kdyby Christy šla přímo ke svému autu, šla by tudy? Určitě by šla tudy. Ale oni šli oba tudy. Na videu je vidět, že jdou oba tady tudy. Garcia tvrdí, že Christy nezabil. Podle něj ho opustila již na parkovišti a od té doby už ji nikdy neviděl. Video už déle nepokračuje, takže není vidět, jak nasedají do Mariova auta. Nemohla ho tedy po chvíli opustit a přejít ke svému vozu? To určitě mohla. Mohla projít mezi těmito vozy přímo ke svému autu. Garciův obhájce tvrdí, že Christy mohl na parkovišti zastavit kdokoliv, včetně Dannyho Burlanda. Jehož alibi nelze potvrdit. Takže okolo 11. jste byl doma sám? Ano. No, díval jsem se na televizi, ano, a čekal jsem na Christy. Avšak policie Christyně na přítele přestala podezírat a jejich pozornost se přesunula k Mario Garciovi a k tomu, co se ten večer v kasínu stalo. Poručík George Malim. Nemáme vůbec nic, co by naznačilo, že se ti dva předtím znali. Podle videozáznamu a rozhovoru se zaměstnanci víme, že se seznámili náhodou, seděli spolu u stejného stolu ten večer. Byla Christy důvěřivá dívka? Někoho potkala? A hned? Ano, byla příliš důvěřivá. A to byl ten problém, řekla jsem jí to. Její kamarádky s ní o tom mluvily stejně jako její sestry. Ona neměla stejné hranice, jaké v komunikace má většina z nás. Byla prostě jiná. Byla příliš důvěřivá. Christiněna kamarádka Tiffany Devriová. Na spoustu lidí měla pozitivní názor. Nikdy nemyslela na to, co zlého by se jí mohlo stát. Možná mu nasedla do auta dobrovolně, já tomu věřím. Vůbec si asi neuvědomila, že padla do rukou velmi zlému člověku. Ačkoliv došlo k veřejnému vyjádření, Garciův právník nám odmítl poskytnout rozhovor. A co jeho předchozí záznam v trestním rejstříku? Nechcete k tomu něco říct? Garcia nebyl přes 20 let obviněn z žádného trestného činu. Avšak detektivové z Placer County věří, že mají co dočinění s velmi nebezpečným mužem. Jeho minulost v nás vyvolává obavy. Wendy Wardová ho obvinuje ze znásilnění a únosu a pak je zde smrt Lynette Smithové a její matky. A co víc, Garciova ex-manželka, která si ho vzala na počátku 80. let, před ním utekla do domova pro oběti domácího násilí. Garcia se naučil, jak fungovat v legálním systému. Navzdory všem obviněním, jeho nejpřísnějším trestem, kterému momentálně čelí, je podmínka. Pokud však unesl a zavraždil Christy Wilsonovou, bude muset čelit mnohem závažnějšímu obvinění, které policie proti němu chystá. Ovšem nejdřív jsou zde hmotné důkazy. Takhle to vypadalo i tu noc, 5. října. Garcia tvrdí, že Christy se k jeho autu ani nepřiblížila, avšak stopy svědčí o něčem jiném. Pod zámkem uvízly a byly nalezeny její vlasy. Jeden z jejich vlasů. Tady. Hlavní detektiv Bob McDonald tvrdí, že vlas se shoduje s Christininou DNA a byl nalezen v zámku dveří spolujezdce. Ten vlas byl doslova uvězněný pod touhle částí. A další důležitý důkaz byl objevený uvnitř kufru vozu. Tam byl objeven další vlas, jehož kořen se shodoval s Christininou DNA. Garciův právník má své vlastní vysvětlení.
Poté, co spolu uzavřeli v kasínu dohodu, se objímali a líbali. Není možné, aby jeden z Christininých dlouhých vlasů zůstal na jeho košili či saku a spadl do auta, když do něj Garcia nasedal? Mohlo se to tak stát? Tak tomu my nevěříme. Je to velmi nepravděpodobné a víte, selský rozum nám říká, že to není možné. Nejdůležitější důkaz byl nalezen přímo na Mario Garciovi během úvodního výslechu. Měl monokl pod levým okem, měl modřinu. Nazval jste ho monoklem, co to znamenalo? Taková malá oteklina pod okem. Také měl na tváři pár škrábanců. Tvrdil, že spadl ze stromu, když ho ořezával a přitom, že se poškrábal. Policie má konečně dostatek důkazů. Dva vlasy, video z kasína, na kterém je Garcia zachycen, a jeho rozporuplnou výpověď. Garcia, který se před kamerami stydí, je nakonec zatčen a obviněn z vraždy Christy Wilsonové. Problém, který žaloba nyní musí vyřešit, je prokázání jeho viny. Myšlenka, že by se z toho opět nějak vyvlékl, děsí nejen mě, ale i všechny ostatní ženy. Všechny. Avšak policie je přesvědčená, že má dostatek důkazů, díky kterým bude Mario Garcia poslán do vězení. Ačkoliv nebyla nalezena vražedná zbraň, očití svědkové ani hmotné důkazy, které by dokazovaly, že je Christy Wilsonová mrtvá. Desátého ledna, v den, kdy by Christy Wilsonové bylo 28 let, se její rodina shromažďuje na kalifornské pláži, aby si ji připomněla. 27 balónků. Deb Boydová podrží 28. o chvíli déle, ale nakonec ho pustí také. Život už nikdy nebude stejný jako dřív. Ani nemůže. Byla výjimečná a naše rodina bez ní už nikdy nebude stejná. Už nikdy. Home to a busy A&D department. Sorry, Jeb, coming. And to an exceptional team of surgeons. Does the baby's head been born? Kidney's plumbed in. Artery and vein look good. St. Thomas's is amongst the oldest hospitals in the world. Here, anything can happen, and in time, it does. I got a beautiful baby girl. It's wonderful. The show that brought help and hope to Great Britain. It's got a lot of energy. Takes you into City Hospital, Monday to Friday, on CBS Reality. Real drama, real crime, real life. CBS Reality.